Servus a vítejte. Máme teda tady docela trhubu. Máme tady teda docela napilno, nebo budeme mít docela napilno. Hej, kreténe! No jo, vole, v klidu. Dobrý, ale chtěl jsem teda říct něco, teda chtěl jsem něco říct samozřejmě na začátek. Já doufám, že to bude přes tu střelbu slyšet. Hej, kreténe. Dobrý. Nejenom. Ši. Come back, you fish-faced bastard! That was a close call. Well done, Hansen. Most of the crew are dead, Jack. Why the retreat? I don't get it either. No nic. Teď snad můžu mluvit. Nejenom, že mě tato hra sere tím, jak je náročná. Nejenom, že mě sere těma infarktovýma pasážema a lékačkama. Everyone, take cover! Ale sere mě i taky tím, že je zasraně, skurveně zabagovaná. A to takovým způsobem, že to, co se stalo na konci minulý epizody, nebyla moje vina. OK? Prostě nebyla. Jo? A hned vám vysvětlím proč. Puse! Kurva, Jacku, puse! That wave was no natural incident. Tak. It looks like there's some sort of witchcraft happening on the reef. Jack, try using the cannon scope to get a better look. What now, Winter? Use the cannon scope, Jack. There are some strange lights coming from the reef. Tak. Já nevím, jestli to... Jo, nestihnu to, super, uhni. Uhni! Chytneme se, skloníme se. Tak, a teď. Našel jsem si na internetu. Tady to mám na papíře. Jak teda tuhle tu skurvenou pasáž udělat, aniž bych měl nezabagovanou. OK, takže první věc, pusce a makej. První teda, co musím sestřelit, doufám teda, že se mi to podaří. Tak, přesně uprostřed a kde to mám? 8 od spodu, to znamená jsem na uprdele. Jo, to by mohlo být. Kurva, já jsem se ale odchýlil od středu do píči. No tak, dělej, vystřel, vypadni a makej, běž se schovat. Nevím, jestli to vyšlo. Blbý je to, že... No, blbý. Kdyby řekl, že to je, nebo kdyby to bylo blbý, tak je to dobrý, ale tohle je naprosto na píču a úplně hajzlu. Takže já teda teďko v tuhle chvíli budu se řídit prostě jenom tím, co jsem si našel na internetu. Tak. Takže druhá věc. Dopí. Kdyby to aspoň fungovalo. 9 zleva, to znamená, tady jsme na 9, to je ono. A 11, ty vole, do prčic, ty vole, jak jsem se mohl. No tak, dělej, kámo. Ale já teď nejsem, jo, jsem. Počkej. Tak, jdi pryč. Do prčic, ty vole, tak, teď to nestínu. No tak, chyce, ty kretene, do prčic, chyce. No tak. Ty vole, teď to nevyšlo, ale protože jsem... Kurva, drž se, ty vole! No nic, jdeme. A poslední... Doufám teda, že všechny vyšly, protože... Tak, teď potřebuju do píči. Hej, ty vole, kdyby se to aspoň hejbalo, ty vole, tady jezdím z myší a... Jej to prdele, kurva, ty píč! A tady je to 4... Ty vole, do píč! Píčo, vole! Nefunguje mi myš? No nic, mrdám na to, musím zase schovat. Pardon, omlouvám se, ale tohle to mi vážně mrdá. Já hlavně nevím, jestli jsem trefil tyhle ty dva první. Ale... No nic, tak asi umřu. Oni to psali v tom návodu, že to je úplně na píču, protože se hejbe ten skurvenej... Dobrý, tak, takhle, počkat, 4, že jo. Na druhý, jo, ne, jo, tady. Tak a 11 to máme nahoru. No tak. Do píči! Mrdat, vole, seru na to. No nic. Tak si užijem klidnou plavbu. Nevím, co mám střílet, nebo kam mám střílet, co jsem trefil, co jsem netrefil, protože
vlastně nezabagovaná hra by měla, tam by měly být vidět nějaký modrý světýlka. Jistě jste si všimli, že žádný modrý světýlko tam není. Takže jsme naprosto v píči. Počkat, tak zkusíme to znova. 4 a 11, to znamená tady. Tak. No píči, tyhle, teď se pohne. Jo, to jsem ale stejně netrefil. Do prdele! OK, no nic. Jak jsem řekl na konci jenom seč. Jdeme si zaplavat. Jdeme prožít nádhernou platbu na klidném moři. Zrelaxujeme si nádherně. Bude to prostě paráda. Takže. Já hlavně vůbec nevím, jestli jsem to trefil nebo netrefil, což je do píči, proč já se tam plížím. Tak, 4. OK, budeme předpokládat, že jo. No tak, do prdele, kurva. Tak, OK, tak tohle už teda mám, doufám. A teď teda ještě to druhý, takže úplně na druhou stranu. 9 zleva, 11 ze spoda. Jo, jako tady prostě tohle je hodně na píču a tady mi nepomůže vůbec nic. Tady prostě musím jenom doufat, že to trefím. Tak, na druhou, ty vole, do píči, ono... Kurva píčo, zamrdanej, skurvenej! Ne, prostě já s ním nehnu, vole, do... Počkat. Teď už to funguje nějaký líp. OK, no nic, tak jsme si ho aspoň natočili. Dobrý, tak. Aspoň vím, jak na to. A ne jako minulý epizodě, kdy jsem běhal jak kokosák po celý lodi tam a zpátky na homeworld. Nevěděl, co mám dělat. Tady aspoň neumím. Doufám. Já teď hlavně nevím, jestli se mi to... Všechno podařilo, no tak jeď, kámo, to musíš zvládnout, musíš to zvládnout. Takže, jak jsme na tom, přibliž si to, počkej, kámo, 9, ne? Jo, 9 a 11. Pět, takže, dopí. Klapni, tady. Ty vole, jak to, že to kurva dopíči takhle skurveně, ty vole, lítá. Ty vole, to je v prdeli, vole. Ne, prostě to nejde. No nic, já mám čas, já nespěchám. Doufám, že ani vy nespěcháte. Tak, jedem. Poslední teda zkusím trefit. Hej, ty kreténi. Hej, ty vole, zase se mi to hnulo, ty vole, jak nikdy, ty vole, do piči. Počkat, 9, to znamená, no tak, tady, to je ono. A teď nahoru, 11. Ty vole, teď se mi to zase... Hej, děláte si ze mě prdel, ty pičo! Sklapni. Takhle. Seru na to. Mrdat. Doufám, že jsem je trefil všechny. Oni kurva hovno asi, ty vole. Já, ty vole, nevím. Tyhle, tak tohle je hodně v prdeli, počkat, takže, ještě jedno. 10 do píči. 9, no tak! Takhle, a 11 nahoru. Ty vole, ono se to ale hejbe. Do prdele, kurva, ty píčo. Takhle. Mrdat, vole, to prostě nejde, vole. No nic. Budem si to muset prostě potrpět až do konce. Paráda, paráda, vole, jsem největší kretén, který si vybral tuhle hru na Let's Play, ty vole. To píči, vole. Nebo jsem největší kretén. OK, já jsem pečovat zkoušel, OK. Nebo pačovat, to je fuk, vole, prostě peč jsem si stáhnul, který by tohle to měl řešit. Ani kurva píču, vole. OK, tak jsme na druhé straně, to znamená 4 a 11. 4 a 11. Kde je? Tu prdele, kurva, tady zas nevidím, ty vole. No nic, to prostě nejde, to nedám,
Já nevím. Tohle je ta správná cesta. Dopí. Hej, tak se kurva, chyť ty kretem. No super, tak prostě můžem umřít, že ho znova, teď je to úplně uprdelé, vole. OK, nechám se zabít asi tou vlnou. Jo, tady bych měl vlastně vidět nějaký modrý světýlka. Jak jste si všichni všimli, vidím naprostou píču, takže střed. Kudy, máme střed, máme střed. Prvubu. A teď ty vole, ale nevidím ani píču tady, vole. Takže čekám na smrt. Čekám jenom na smrt. Já na to seru, vole, do píči. Jak čurát tady budu ty vole hledat ty vole, jestli jsem náhodou trefil, vole, do píči. Fakt tohle to bych se, vole, posral. Tohle prostě nejde, vole. Naserte si, vole, já na vás seru, vole, prostě sejměte sami. Já mám svých starostí sám se sebou, nechci, vole, když musím... Ty kretene! Tak pojď, vole, piči, vole. Kde to mám? Tady poslední uložení. Hej, tohle není normální, do piči, kurva. Over there, kill it! Kurva, do piči. Hej, ty vole. For Christ's sake, they're dying out there, and I'm letting it happen. Hello. Stop them getting inside! No tak, vylez, kreténe. Vylezte, kreténi! Dobrý. Dobrý, tak. Hej. Dobrý. Tamhle nějaký... Aha, super. Tak, pojďte. Where'd they go? Come back, you fish-faced bastard! Nevole je zpátky. That was a close call. Well done, Hansen. Tak. Most of the crew are dead, Jack. Why the retreat? I don't get it either. OK, takže jediný, co můžu udělat, nevím teda, jestli to pomůže, ale prostě vypálit... Everyone, take cover! OK, chyť se, kámo, skrč se a drž se. Jediný, co můžu udělat, je prostě zvolit si před, nebo tři vlastně cíle. Tři cíle musím trefit. To znamená střed. A prostě nastřílet prostě tři, čtyři. No tak. Kámo. It looks like there's some sort of witchcraft happening on the reef. Okay. Jack, try using the cannon scope to get a better look. What now, Winter? Use the cannon scope, Jack. Okay. There are some strange lights coming from the reef. Takže, teď jsme teda tady, to znamená 9 zleva. U píči. Super, tak jsem stihl úplnou píču, super, díky moc. Fakt si toho vážím. Takže, jediný co, takže jsme vlevo. 9 zleva, 11 zleva, věnže ty vole, já když... Hej, tohle bude nejnáročnější pasáž, no, nechci přebíhat, ale tohle ty vole, bych se asi poseru. Ne, tohle se asi poseru. No nic, jdem se kouknout. Takže 9 zleva, to znamená takhle a 11 trošku nahoru. No, tak, jenom nahoru. Píči, teď se mi to hnulo celý. Super, tak. Tak. Ještě jednu tam vystřel. Kurva piči, vole, mrdat. No, tak dvě tam šly. No tak chyť se, kámo. Takže. To znamená, musíme ještě párkrát tam vystřelit nějakým způsobem. A uvidíme, jak to bude fungovat. Jo, protože nemám jinou šanci, nemám jinou možnost a... Chci, abyste viděli, co musím prožít. Tak, tohle už by ale mělo být. Tak, ještě. Ty vole, ono to... Píči, kurva. No nic. Doufám, nebo budem doufat, že to je zničený tenhle, ten skurvenej cíl. OK?
prostoru, nebo vypnu nahrávání a budu se střílet jako kokot do prázdna a dokud se mi to nepodaří, tak prostě zase nahrávání nezapnu. Takže teďko potřebujeme, do prdele kurva 11, takže 4 zprava. No tak, tyhle to nese zase otočí tam do píči kur... Haló? Děkuju kurva do píči! Jsem nadšenej z tohohle toho skurvenýho pohybu, ty vole. Ovládání kanónu, jedna radost. Musím ty vole vyzdvihnout a pochválit vývojáře, který si s tím dali takovou práci. Udělali to naprosto geniálně. Jo, prostě není nic lepšího na této hře, než ovládání tohohle toho kanónu. OK, takže jsem v půlce. Tak, a kde to je? 8 od spodu. To znamená tady. No tak do píči! Take cover! Střílej! No super. Tohle by možná šlo uznat, ale zkusíme ještě jednou, ten střed. Zkusím teda od středu do spoda a přesně na střed. No, uvidíme. Jako jsem si, no, nechci říct, jsem si jistý, ale doufám, že ta jedna se povedla. Takže jsem na středu. No tak, nejsem na středu. 8. Tady. Jo, to jsem trošku minul. No tak. Tak, teď už to mám. Teď už to doufám mám. Tak, a teď teda tu poslední. Teď ještě tu poslední. Uvidíme. Pokud to nebude nic, pokud se nic nestane. OK, takže 4 zprava. Na druhou stranu do prdele, kurva. Hej. Jo, prostě nikdy nepřestanu chválit tohleto ovládání, tohle toho skurvenýho děla. A já potřebuju tady jedna. No tak, střílej. Take cover! Střílej. Hej, kámo, máme to? Nemáme to. Píči, kurva. Když řekli, všichni se krejte, tak to znamenalo na tebe, ty vole. To tohle vypadá, že teda ještě nemám. Tak věděl do prdele, co mám a co nemám. Ale... Nechoď tam! Officer Winter! Take it easy, Tom, sir. Now tell me slowly, what's the situation? And it looks like some of those things managed to get below... Have you seen Captain Hurst? He's gone delirious, sir. Locked himself in his quarters. He won't answer the door to no one. With respect, sir, he's off his nut. Ugh. We need him to open the armory. Klidu. Get inside! Run! Tu prdele! Uni, pičo! Uni, kretene! Shut the door! Uni, jasný. Damn! I'm almost out of bullets. Gotta get below deck. Head for the armory. Vydrž, kámo. We'll have to head for the stern. Vydrž, kámo, jebat, hele, vy se tam, no tak, hej, dobrý, jo, fuj, ty vole, ono to, já myslel, že to nejde, ty vole, já byl moc daleko, fuj, dobrý, mrdám na to. No nic, máme uloženo, super, no tak, ale proč nejdeš rychle, ty vole, kreténe? Hej, děláš si ze mě prdel, do píči. Počkat, když zraněnej nejseš, ty vole, tak mě neser, vole, makej. Dělej! A do prdele. Hej, kreténe! Cípni píčo! Hej, to je čurák! Do píči, ty vole, já musím přebít. Přebíjej! Sorry, chlapi, ale potřebujete někoho lepšího, kdo vás bude krejt, vole. Měl bych si vyměnit bouchačku! Ty vole, děláte si ze mě prdel, do píči! Hej, co vy jste za kretény, ty vole, do píči?
No tak už umři ty vole, umírání ti trvá taky ty vole hodně dlouho. OK, nezájem. Mám to uložený. Takže, nasrat vole. OK, takže. Ty, proč to jde takhle pomalu dopít? Hej, ty jsi zašílel taky nebo co, do prdele kurva? Hele, chlapi. Mazej. Aha, super. Ty vole, to mě mohlo napadnout dopít. Hele, chlapi, je to na vás. Do prdele, ty vole. To piči, ty kundo, vole, vypadni v cípáku. Tak, chlapi. Hej, já jsem přece nezemřel do píči. Tyhle, tohle nebude dobrý. Tohle nebude dobrý. Tohle v žádném případě nebude dobrý. Důležitý je. Tohle to všechno je důležitý. Pak jsou ještě další. Ty vole, proč jdeš tak pomalu jak piča, ty vole? Pak jsou ještě další věci, které jsou důležité, a to je podstatný. Dělej, ty vole! No tak zavři ty skurvený... Ty vole, proč to nefunguje do píči, kurva? Hej, stůj, kreténe! Přípni, pičo, kolik toho vydržíš? Hej, vy kreténi! Do píči přebíj si, ty vole! Ty jsi normální makor, ty vole! Píči, vole, přebíjej, kurva, přebíjej, kámo! Hele, kámo, jdu do prdele, rybí držko! Ty vole, to je píči, vole. Hej, vole, do píči, proč nepřebíjíš rychle? Kurva, ty mamrde! Hej, Jacku, ty vole, ty ses musel posrat, ty vole, zrovna v tuhle chvíli, ty vole, když to všechno se jde do sraček, ty vole. Když to všechno jde do sraček, do naprostej sraček, vole. OK. Jdi! Já ale ty dveře zavřít prostě nemůžu. Sklapni, píčo! Jdi do prdele! Ty vole! Počkej, kámo! Co tam je za srágoru? Ty vole, do píči, kurva, co je tohleto? Prdel! Cípni už, vole! Kundy, vole... V klidu. OK? V klidu. Vezmem to prostě v klidu. Jasný? Takže. Hele, s touhle puškou jsem si užil hodně srandy. Takže... Jdeme. Jak to, že nemůžu... Dí, vole! Hej, kreténe, ukaž mi ksich. Pičo! Pičo! Hej, vy jste... Aha. Hej, kreténe! Cípně, pičo! Hej, vy jste naprostý kreténi! No, díky, vole, dopí... Hej, to není možný tohle, ty vole! OK, mrdám na to. Hej, vole, já tady fakt nevím, co teďko. Nebo jak tohle to zvládnout, vole. Když ty kundy... Ne, v klidu. Zavři dveře, vole. Jak je mám zavřít, vole? Uni, ty piču si, vole! OK, nefunguje to. Ty vole, já jsem to posral. No nic. Hej, nech je bejt. Nebo bejt ty kretane. No nic, hele, poslední. Hej, cípni, pičo. Kde jste kreteň? Hej, kolik vás je vy čuráci, ty vole? Ty do prdele, kurva, ty mrtko. Ty pičo, vole, když už jsem tady, když už jsem to zvládl sem, nebo když už jsem zvládl přesrat, přestát teda jsem chtěl říct, nechtěl jsem být prostej, určitě ne, určitě jsem nechtěl říct žádný zprostý slova. Cípni, mrtko, hej ty vole, kolik jsi to vydržel, ty, do piči vole, kurva. Dí, kámo, dí, já to tady zavřu. To prdele, cípni, pičo, hej, kolik toho vydržíš, ty zmrde, skurvený piču si zajebaná, ty lojzu. No super, ty vole, tak ho zapte kr... Ty piča, ty vole! Já myslel, že nejhorší pasáž, vole, bude to najít ty tři pomrdaný cíle, skurvený, ty vole. Ne, ani kurva hovno, vole. Tady si vývojáři se mnou prostě vytřou prdel, ty vole, takovým způsobem, ty vole, že to prostě není normální. A hlavně, tyhle ty skurvený dveře prostě nezavřu, vole. No super, ty vole, hele kámo, kryju tě, no možná že ne, tak bych měl, ale ty vole dělej, kurva, dělej, no stejně už jeden za mnou,
Ty vole, kolik jich tady jde, ty pičo! Cipni, cipni kundo! Cipni rybí držko, ty pičo! Ty to prdá, ty skurnej zmrde, vole, ty pičo zase! I've got the keys! Run! Bolt the door! Super, kde jste vy, kreténi? To píči, tomu neměl bych se ohlížet. Tudy asi nešli. Jo, šli, dobrý. No jo, vole. Do píč! Shut the door! Kurva, do píč! Do píči, ty držko, skurva. Shut the door! Hej, kurva, do prdele! Hej, ty vole, ti do píči, kurva! OK. Ty vole, já bych se měl přestat rozčilovat, kurva, já bych se měl přestat rozčilovat, ale do piči to prostě, kurva, nejde, ty vole. Hej, já chci zamr... To není možný, vole. Já chci zajistit ty skurvený, víte co, vole. Dobrý, naserte si, čus bus, to je na vás teďko, chlapi. To prostě nejde, vole. Piči, vole. Jdi do hajzlu, okay, vole. Jak zavřu tyhle ty skurvený dveře, vole? Zavřu je vůbec? Nezavřu, vole, do píči. Zipni, kundo. Ty kreténe. Tyhle dveře taky nezavřu. Ty vole, do píči, už si... No tak se poserte, vole, kreténi, do píči, vole. Hej, vole, tohle mrdám, ty vole. Já jdu normálně si asi hrát něco. No nic. Seru na to. Ty si vole, že prostě nezavřu. Já je nezavřu. Zavřeš, kurva, do piči ty dveře! Co se na nej piču si zamrdanej, do prdela, kurva! Mrdat, vole, tohleto! Seru na to, vole! Do piči! OK, vydržte chvilku. Právě jsem si rozmrdal klávesnici. No píči. No naštěstí shift nepotřebuju. Escape doufám taky ne. A dvojku taky ne, takže v pohodě. No nic, pokračujem. Super, já jsem si ulevil. To píči, vole. Zasraný No nic, seru na to, jebu to. To kurva nefunguje, OK, tak jinak, esko funguje, aha, to prčic, vole, dobrý, tak escape nejspíš budu potřebovat, no, nevadím, nic se nestalo, počkat, dobrý, funguje to, AS, Bčko, jasný, tak, jedem, stejně jsem chtěl koupit novou klávesnici, zavři ty skurvený dveře do píči, ne, tak je nezavřu. Či vole, přebíjej kurva, tohle taky vypadá, že nezabiju, stechni pičo, dobrý, no kolik jich je těch zamrdanejch skurvy si, OK, teď by se mi to escape hodilo, jo, chápu, nebo je to pravda, ale, takhle, máme asi půl hodinku, ty vole, nemůžu přece skončit po půl hodině, ty vole. Dokázal jsem něco, co jsem nepředpokládal ani. Dokázal jsem prostě zabít ty skurvený zmrdy nějaký mágy na posraným slově. No super, ty vole, ale já bych je rád zavřel, jenže ty vole, prostě Jack je takový píč. Jak kolik do té hlavy potřebuješ dostat, ty čuráku? No super, vole. Dělej, kámo. Uhni. Ale co kdybych zabil tebe, ty vole? Bylo by to mnohem rychlejší. Uhni. Kreténe, zajebaný pičo, vole. Jdi do prdele, kundo. Piči. No nic, zavři ty skurvený dveře. Dobrý. Mrdat. Hej, kámoši. Právě teď musím říct...
Do prdele. Jo, přesně, do prdele jsem chtěl říct. Jeď ale ty vole, do pí... Hej, nemáš kurva čas! A do píči. No nic, padáme, padáme odsaď. Padáme odsaď. Zavři ty dveře skurvený. No, nevadí. Zavři ty skurvený dveře. Zas... Jít ty vole! Hej kurva! Hej, co mám dělat? No tak maky! Unik, debil! That door won't hold forever. We gotta keep moving. The armory's not far. It's just through the main engine. Wait! I'm sorry, sir. I thought you were one of those things. No one got hurt. To píči. Hej! Kurva, co mám dělat? Co mám dělat? Jo, tady. Dobrý. Jdeme. Pokračujeme, já si teda radši přebiju. Doufám teda... Jdeme, víte co, já na vás ser... Co si děláš, prdel? Počkat. A winding mechanism for a maintenance ladder. It's jammed. Aha, super. Jdi ty vole! The captain's room's through here. Aha, tak tady nezavřu. No, nevadí. Doufám, že ale... Jdi vole, já jsem za to... He leadeth me in paths of righteousness for his name's sake. Počkat. No nic. Yea, though I walk through the valley of the shadow of Captain death, Hurst, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff. The door's all right now, shut. Captain. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. And the keys in the captain's room. Thou anointed my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness Captain and mercy Hurst, open the shall door. Follow me all the days of my life. Captain Hurst, and I will dwell in the house of the Lord forever. We gotta keep Officer Winter alive. Damn it! We need that armory key. We've gotta find another way in. Něco se děje. Já to tady dlouho nevydržím. How's he holding up? He won't make it. There's nothing I can do. He says it's locked and the keys in the captain's room. Super. Ty věděla, no, radši bych měl schovat bouchačku, i když ty vole není dobrý jako schovávat bouchačku. Dobrý. Ty vole taky není dobrý tady. No. Počkat, zavři to. Dobrý. I don't think I should use that right now. Dobrý, tak když to nepotřebuješ, tak se na to vysedem. Tak. Can't force it. It's got to be locked from somewhere. Ty vole do pí. Kam se mám teda dostat, vole do prdele? Pressure. Mrdat, vole. Tady jsem nebyl, tak to zkusíme takhle. No nic, tady ale je úplný hovno. Sklonce. Se dostanu akorát do... Ty píčo, to si děláš, jo, tamhle musím nejspíš, vole, no nic. Naštěstí tady nejsou ty kreténi. It's locked and the keys in the cap, the door is bolted shut. Taky zamčeno. OK, mrdat, tak si tady, vole, klidně zpívejte nebo prospěvujte, vole, mě je to fuk, já na to seru. Mě to prostě nezajímá. Tak. Jo, počkat, moment, do prdele, kurva. Ty pí... V klidu, v klidu. Tak tady to nepůjde. Jo, dobrý, dobrý. Nevadí, jsem, už jsem hodně daleko na to, abych to teďko vzdal. OK? Píčo, neserte mě ty vole. A do píči. No nic. Nejspíš to nevydýchaj. Jacku ty vole, vydrž to. Jacku ty vole, teď to. Hej do... Hej, děláš si prdel, že... Jo, dobrý. No tak, hej kámo. Kámo. No nic. Sebevražda. Klíč. At last, it's the key to the armory. OK. Moment, kouknem se zdaleko, jo, nevidím je nic. No ty jsi magor.
The door is bolted shut. No, to říká ten, který dvakrát spáchal sebevraždu. No, to, nic. Takže jedem zpátky. Moment. Já bych si měl vzít bouchačku, protože... Haló? Kreténi? Ty píčo, já jsem se vám posral! Neserte mě, vole. It's unlocked. Ale tady někde něco bude, vole, určitě. Kreténi. Some sticks of dynamite, always useful. Jasný, vždycky se hodí kulomet. Co jsem to... Do piči! Ty kráso! Do piči, uměj ty! Ne, prosím, ne! Nejspíš jsem si měl vzít samopal. To ne. No nic. Co máme tady? Brokovnici. Pistoli, brokovnici. Tohleto. Vezmeme tohle. Dělej, zalez. No tak, dělej, přebíjej, kámo. Hej, ty seš naprostej kreten. Jacku, kurva, do piči. Nechte ho, ty vole, proč nemůže zemřít, vole, do piči? Ty ceně umře, ty vole, před těma dveřma skurvenejma, do piči, kurva. V klidu. Už jsem si rozmrdal klávesnici, nepotřebuji si rozmrdat ještě myš, ty vole. Nebo ještě ty vole něco jinýho, kurva, do píči. No nic. To se stává. Jděte, vole, dí, kreténe. Nemůžu za tebou zavřít dveře, snažil jsem se, ty vole, rozmrdal jsem si kvůli tomu klávesnici. Ty do píči, kundo. Ty vole, do píči, proč to, kurva, nejde. Ty vole, nemůžu couvat, nebo co, do píči. Kreténi, zajebaný, skurvený, píče, zasraný. Jdi do hajzlu! Hurry up, we're gonna make it! Tyhle to prostě nejde, vole! Ti chcipni, ty píčo! It's old and handled. Hej, kreténe! I've got the keys! Děláš si prdel! Nech ho bej, ty píčo, skurvená, do prdele! Proč si to nerozdáš s někým, kdo je stejně velký jako ty vole? Tady takový nikdo není, vole! Kdybys, vole, se přestal nadspávat nějakýma srágorama, vole? Nezdousnul bys takhle, ty píču si zasranej, vole. Vem to, kurva. Hej, ty vole, už to zase nefunguje do píče, nebo co? Mrdat, vole, naserte si. Já to seru, vole, prostě nějakým způsobem jsme to zvládli jednou. Vyslovene! To budu je prát. Akorát prostě tyhle ty dveře prostě nezavřu. Nevím, proč to nejde, je mi to fuk. Hele, kámo, makej, vole, mazej. Tyve, teď zrovna není dobrý čas, vole, mít halucinace, ty kreténe. A do prdele. To je dobrý nápad. Píči, vole. Ten escape by se mi ale hodil. Moment, zkusíme si naroubovat escape zpátky. No jo, tak už máme pokračovat, jasný. Funguje to, není to zas tak zlý. Nebude potřeba nová klávesnice. Super, to mi stačí. To stačí, když to vím. Tak, tyhle ty dveře prostě nezavřu. Nemůžu, vole, do píči, zkoušel jsem to 1000krát. Prostě to nejde. Nevím proč. Nevím. Tyhle ty taky nezavřu.
Ty vole, do píči. Hurry up, we're gonna make it. No, nezvládnem to. Já to mrdám do píči, ty vole. Já to asi nezvládnu, vole. Protože, moment, já chci si vzít ale tyhle ty náboje. No, super, vole. Tak. Počkat, kolik jich máme? 46. 46. Super. This way. Dělej. Hej, kretene. Super, vypadni. Dělej ty pičo, přebíjej. Dobrý. No tak, ale to... No tak, přebíjej, kámo, přebíjej. Tohle to je nejlepší, co mi zatím vyšlo. Super, takhle to možná mělo být. Dělejte, kreténi. No tak, přebíjej. Dobrý. Zavři ty skurvený dveře do píči. OK. No, nejspíš... Je tady něco? Myslím si, že bych se neměl tady... Kurvenci, do píči, já musím na druhou... Hej kurva, kam jsem... Tyhle, teď jsem zapomněl do píči, no tak to je v prdeli. Píčo, vole, kam jsem kurva do píči měl jít zase, ty vole? OK, ale nejspíš už mám taktiku. Prostě vlítnou na ty skurvence, ty vole, ještě předtím, než se dostanou do kajuty. Tak, pojďte. Tohle není ale dobrý nápad. Do píči, ty vole, teď se mi zase posrali. Ne, posrali, vole. Ty vole, jsem dával to erko. Hej ty kundo, vole, nebo hej ty čuráku. Díky. Stejně to nezvládnu. Uni pičo, no možná tě zabiju. No super, dobrý, super. Vynikající, vyšlo to tak, jak jsem předpokládal. Já si to musím někde uložit, ty pičo. Ne někde, já si to musím nějakým způsobem uložit, ty vole. OK. Tak, jdeme. Jsi skoro mrtvej, ty pičo. Ty vole, uni pičo, vole, já se potřebuji dostat tamhle, vole, kreténe. Jděte do piči, ty vole, já to mrdám, vole, kurva, piču, ty vole. Můžu si rozmrdat klávesnici ještě víc, ty vole, to by jako fakt, ty vole. Hej, ty vole, vývojáři, co jste měli, ty vole, vy normálně jako já nevím, jestli jste začali, nebo jste řekli, ty vole, začneme narukovat sebevražený atentátníky, protože po této hře, ty vole, by se chtěl zabít každý asi. Tak přebíjej Jacku, kurva! Do píči, to jsem posral. Dobrý, makáme. Dělej, zavři to! Zavři to! Dělej! Ty vole, ty jsi pomalej, ty vole, to není možný. Ty vole, ještě schodu z kopu, ty vole. Do píči. Jo, kdyby tady ty skurvený, zamrdaný, spíčený. Dobrý, drž hubu. Kdyby ty vole si výváře nevymysleli. Do píči, zavři ty skurvený dveře. Shut the door! Bolt the damn door, Jack! We're gonna die! Bolt the door! Ne. Shut the door! Já se snažím do piči! Bolt the door! Shut the door! Ty vole, vy jste normální kreténi, ty vole, do piči! Jaké mám tady... Kurva do prdele, vole! Hej, ty vole, už to zamáčkneš! Hej, Jacku, ty seš naprostá kunda, vole!
Bolt the door! Já se, vole, snažím! Shut the door! Prdak, vole, do piči! Já to jebu! Končím, vole, tady s tou skurvenou, do piči! Zavrdaný, ty vole, skurvený, do piči, vole, hej, vole, tohle prostě kurva nejde, vole, já na to mrdám a já končím, OK? Omlouvám se za tohleto, ale prostě... tohle by se zbláznil i naprosto normální člověk, ty vole! Tady by vybouchl, ty vole, i ten největší skurvený kliďas, ty vole! Hej, to není možný, do piči! Oh, ty pičo, vole! V klidu! OK, tak teď určitě budu potřebovat novou klávesnici, ale já to mrdám, vole, je mi to uprdele, protože ty vole, na tady tom ty vole si zničím ještě tak tisíc ty vole těch klávesnic, vole, do píči. Kunda pes, vole, ty vole. Kolikrát, že jsem zkusil zamačnout, zasunout ten skurvený, zasraný, posraný, pojebaný, zamrdaný mechanismus, ty vole, abych ty skurvený dveře, ty vole, píči, zavřel, vole, před těma skurvenýma zmrdama, vole. Kolikrát jsi tam s tím hrál, ty čuráku, Jacku, zasranej, píčo, vole. Je tak těžký, ty vole. Ty jsi naprostá píča, ty vole, Jacku. Ty jsi fakt naprostá píča, vole. OK? Poslední pokus, vole. OK, mrdat. Jdi, vole, píčo. Ty kreténe. Ty vole, kolik to vydří, kundo? U něj do píči. OK, tak ještě jednou. Ty vole, kolik tady je. Jdi do hajzlu. Jdi taky, jdi do hajzlu. Tyhle, ty vole, poslední píča, ty vole. Čitně! Hej, kundo, nech ho bejt, vole, čuráku. Zavři ty skurvený dveře. A zavři ty skurvený... Dělejte kreténi. Piči, ty vole, to bych se fakt posral. Počkat, kolik mám nábojů? 4. Mhm, já zas nemám escape. Piče! No nic. Berem něco jiného. Dělej, ty vole, Jack. Hej, kurva, přebíj si to. Zavři ty skurve. Zavři ty. Tyhle, ty jsi normálně piče, Jack. Já se snažím! Shut the door! Kdybyste mi pomohli, čuráci. Díky, vole, fakt si to vážím, ty vole. Fakt si vážím vaší pomoci, vy mrtky, vole. Piči, ty vole, to není možný. OK, nevadí, přebijem. A sice, jo, i když to bych mohl zkusit, ty vole, to bych mohl zkusit. Dělej, otevři, pičo. Tak, vylez, kreténe, dobrý. Přebíjej. OK. Ty pičo, přebíjej, kurva, Jacku. OK, tak na to mrdám. Do piči, vem si jinou pušku. OK, takhle ne, tuhle, vole. Do piči, kurva, Jacku. To zvládneš. Zabij ho. Zabij toho skurvenýho zmrda. Dobrý, klidu. Hej, ty jsi mě zabil asi, vole, nebo jako, kdo mě zabil, ty vole, já jsem asi... OK, nevadí, nic se neděje. Nic se neděje, v klidu, já jsem naprosto v klidu, do píči, vole. Vem si boukačku. Nebo boukačku, vem si brokovnici. Já už na to fakt nemám, ty vole. Fakt už na to nemám, do prdele. Fakt ne, vole. Já se omlouvám, že tenhle, nebo teď komentář, vole, není skoro žádnej. Ale já fakt nemám sílu na to, abych prostě něco říkal. Fakt nemám sílu na to, abych něco říkal. Shit.
se mi hodil ten skurvený escape někam, vypadl tady, nevím kde, mrdat, vole. Já už fakt nemám sílu na to, abych tohleto dohrál. Protože já to prostě asi nedohraju, ty vole. Jako tady to, jako začátek, ty vole, když jsem prostě nevěděl, kam střílim, nebo když jsem střílil jenom na slepo. To je jedna věc. Ale tohleto, to je ty vole tisíckrát horší, vole. Do píči, Jacku, kurva! Hurry up, we're gonna make it. No, tak jako make it, vole. Hej, kolik toho vydržíš? Ty vole, jděte do... Jdu. Ne, vole, já to mrdám. Já prostě... Vem to, ty! OK. Nemůžu zavřít, vole. Jdi už do... Ty vole, Jacku, kurva, co vej, ty pičo? Hej, vole, to není možný. Hej, vole, kolik vás tady je vykreténi zajebaný skurva? Ty vole, do píči, kurva! It's old and hammered. Já už na to prostě nemám, ty vole. Já bych si měl asi vybrat... Hej, ty vole, když už jsem tam byl, ty vole, tak mě zajeb... Ty vole, to jsem pro toho budu litovat do konce života. Dělej, kreténe! Dělej, ty vole, ty jsi takovej píčus, ty vole. Hej, proč ho nemůžem nechat umřít, vole? Prostě je to, takhle to prostě ve válce chodí. Dělej, kreténe. Ty vole, přebiješ si už, kurva, do píči. Ne, nepřebiješ si, vole. Prostě nejde udělat, ty vole, do píče. Já nevím, jestli bych měl používat jinou zbraň, vole, protože toto je nabíjení za ty vole úplně na píču, nebo tady prostě nabíjím jako kokot, vole. Tak ale ty vole, vezme si tu bouchačku. Píčo, to není možný, vole. Hej, kurva, kam jsi schoval tu stranu? Jdi do píči. Ty vole, hlavně... Ty vole, kurva, kolikrát to Erko mám zmáčkou, aby si přebyl, ty krete? Já se omlouvám. Já se vážně omlouvám, ale... Pokud
pokud bych na tom byl hodně špatně. Jakože tahle hra, ty vole, dokáže, ty vole, člověka zničit takovým způsobem. Moment. Doufám, že nebudu potřebovat skákat, mě napadá. Já jsem potřeboval vyskočit, že jo? Tak to bych si měl dojít pro ten mezerník, co mi leží tamhle na zemi. Tady kreténe. Dělej, kreténe. Dělej, pičo. Ty potřebuješ do tohle, ty čuráku zasranej. Kolikrát jsem měl zmáčnout to, aby si přebyl vůbec. Ty do píči, vole, já to mrda. Ne, vole, prostě.